Ahoj, tady je Radžníša, vás srdečně zdravím a vítám vás u Volavky, což je výklad karet na partnerské vztahy. A dneska mi přišlo po velmi dlouhé době použít karty čakrové. Je takový tlustý balíček karet. A uvidíme, co nám řeknou k partnerským vztahům. Já je tady budu chvilinku míchat. Možná, že někteří z vás už to vědí, já jsem to avizoval na Instagramu, čeká nás proměna programového schématu u mě na YouTube kanálu. Všechny stávající pořady zůstávají a přibývá, a teď jsem to zapomněl, a přibývá kolik? 16 nových pořadů, se kterými se budete setkávat v nadcházejících dnech, ještě zítra, ne? Pozítří to začne. A budou prostřídávat postupně stávající pořady, takže vždycky jeden den bude nový, jeden den bude starý, jeden den bude nový, druhý den bude starý a takhle to poběží. A zatímco tady budu míchat, tak vám tady můžu říct některé názvy, třeba Úspěch a sláva, Dívej se do tmy, Vůně ženy, Go big, go home, Fander Pranapaty, takový zvláštní název, pak Nedává to smysl, To je skandál, Kiš kiš, Od vás, Denní světlo, Koktejl, Nestráš, Sám se skví, Milost, Titán a Pod povrchem. Tak to jsou všechny nový pořady, se kterými se budete setkávat. Je jich dost. Já jsem říkal na Instagramu, že tím budu vyvažovat teď ta videa, kde mi koukáte pod ruce, aby taky bylo, že se někdy takhle setkáváme tváří s tvář. Mě to vlastně poslední dobou těší, když takhle s váma můžu mluvit přímo. Takže to budou vlastně pořady uspůsobené tomuhle pohledu. No a na stůl nám zůstanou ty, které potřebujeme, do kterých potřebujeme vidět vyloženě na to, co dělám na tom stole. Tak to jsou jenom novinky, které nás čekají, nebo vás, které čekají. A v dohledné době se můžete také těšit na proměnu loga všech barev života. A ten, kdo odebírá čtvrteční dopisy, tak už několik týdnů dostává indicie, o čem to nové logo asi bude. Takže novinky budou. Už se na ně těším. Tak a ještě mám míchat, dobře. Partnerské vztahy. Změnilo se i něco v mém pracovním prostředí. Sedím teď v magickém kruhu, věřte, nevěřte. Je to prima. Je to prima. A mám za to, že se hodně věcí tím dá do procesu. A nejenom těch mých, ale i těch vašich. Takže podle mě už lidé v dálkových procesech a školičkách a kurzech už to pocítili. Já je tady mám konec konců na oltáři i taky v kruhu. Teda oltáři mimo kruh, ale na oltáři je další magický kruh. Vlastně to lidi ani neví a stojí na magickém zrcadle. Takže a věci se dějí. Musím říct, že mě ty inspirace překvapují. Ale už bych mohl vytáhnout kartu na vztah, no ne? Tak jedna, dvě, tři, čtyři, pět. Pět karet mi přišlo. Snad to stihnem. První karta A. Takže první karta je třetí čakra, což nám ukazuje, že nemáme přímý přístup k blokaci, která se týká tohoto tématu, ale víme, že se to týká třetí čakry, tedy naši vůle, naše síly, našeho sebevědomí. A kudy se k tomu můžeme dostat? Přes korunní čakru. Takže máme tady sedmou čakru. S vděčností přijímám boží smysl mého štěstí v každodenním životě. Přes tuto moudrost se já můžu k něčemu dobrat v partnerství. Ale potřebuji to cítit jako svoji vnitřní pravdu. S vděčností přijímám boží smysl mého štěstí v každodenním životě. S vděčností přijímám boží smysl mého štěstí v každodenním životě. Asi to mám přečíst víckrát. Třetí kartička, vedlejší čakra a kolene.
taky prázdná, taky nemáme přístup a zase k ní můžeme přistoupit přes korunní čakru. V každé bytosti, kterou potkávám, poznávám a uznávám svého učitele. A poslední. Znovu a znovu ustávám ve svém konání a s láskou vnímám sám sebe, tím mnohem hlouběji odhaluji své skutečné potřeby. A mně přijde, že to jsme kápli na to pravé ořechové. Tím mnohem hlouběji odhaluji své skutečné potřeby. Šestá čakra, intuice. I když mi tam chodí hodně i pátá čakra, jako komunikace, potřebuju to vykomunikovat. Takže, když s vděčností přijímám božský smysl svého štěstí v každodenním životě, když v druhém uznávám svého učitele, a to se hodí do partnerství, že? Tak tím mnohem lépe vnímám sám sebe. A pozor, znovu a znovu ustávám ve svém konání. Co znamená, není to o tom, že jdu do aktivity, jakékoliv. I myšlenkové. Já ustávám ve svém konání, jednání, stiším se, zastavím se a ustávám konání ve svých myšlenkách. Nepřemýšlím nad tím, nevalím to kupředu. Zastavím to i energeticky. Nevyžaduji, ale začnu v tu chvíli vnímat svoje potřeby. Odhaluji svoje skutečné potřeby. A když je odhalím, můžu je také sdělit. Proto jsem hovořil o komunikační čakře. My totiž často chceme po partnerovi, po partnerce, aby uspokojili naše potřeby, aby nás učinili šťastnými a přitom sami o sobě nevíme, co nás činí šťastnými a jaké jsou naše potřeby. A my toho druhého trestáme za to, že neuskutečňuje naše potřeby, že to neví. Kdyby to přeci věděl, tak to znamená, že nás má rád. Ale my házíme odpovědnost za naše potřeby na něj. Takže je vidět, že k tomu vede docela složitá cesta, že to úplně tak jednoduchý není. A vy potřebujete začít pro vyharmonizování toho partnerství začít čím pak? Tímhle. Ne. Začít tímhle. S vděčností přijímat boží smysl mého štěstí v každodenním životě. Já když to čtu, tak tomu vůbec nerozumím, když teď s váma tady sedím. S vděčností přijímám boží smysl mého štěstí v každodenním životě. Co znamená, že já musím uvěřit v to, že už se tak děje. Že v mém každodenním životě zažívám štěstí. A že to, že zažívám štěstí, má nějaký vyšší důvod. Že to není samo sebou. A že se tak děje. A není to samozřejmé. A já to s vděčností přijímám. S pokorou. A žiju to. Ne proto, abych toho měl víc. Ale abych si na to rozpomenul. Třeba až se mi nebude dařit. A nebo nebudu zažívat to každodenní štěstí. Abych si na to rozpomenul. Vždycky je to totiž o tom, jak reagujeme na to, co se nám děje. Měl jsem za to dřív, že když budu vděčný, takže mě to pomůže v tom vyhnout se nějakému strádání, což není úplně tak docela pravda, že? Ale právě v době toho strádání jsem si moc dobře vybavoval ty momenty, kdy mi bylo fajn. A byl jsem moc vděčný za to, že jsem to mohl prožít a v tu chvíli, kdy jsem strádal, bylo příjemně na srdci, když jsem si to uvědomil a to mi dalo sílu. V každé bytosti, kterou potkávám, poznávám a uznávám svého učitele. V každé bytosti, kterou potkávám, poznávám a uznávám svého učitele. To je taky taková větička. No v každém případě, s kým máte největší konflikt, problém, s kým, co nemáte dořešenýho. Tak jo, tak tam rozšiřte to vědomí. Rozšiřte tam to vědomí, že je váš učitel. A dokud vás má co učit, tak bude. Ať je to, jak je to. Znovu a znovu ustávám ve svém konání a s láskou vnímám sám sebe. Tím mnohem hlouběji odhaluji své skutečné potřeby.
Chodí mi i, že přestávám posuzovat svého učitele a co mě učí. Tím se mi uleví. A ustávám v konání. Ustávám v hledání nějakého řešení té situace, toho problému. Vnímám sám sebe, tím mnohem hlouběji odhaluji své skutečné potřeby a zjišťuji, jaké jsou. Třeba, že potřebuju být víc opečovaný. A potřebuju obejmout. Potřebuju pohladit. Potřebuju dostat pusu na tvář. Potřebuju, aby mě někdo držel chvíli za ruku. A když to vím, co potřebuju, pak si o tom můžu říct. Pak už většinou nemá ten druhý problém s tím to pro mě udělat. Jo. Tak jo. A my se uvidíme příště. Pa, pa.